Takže čau. My jsme Dust Off a já jsem Flanger a tady máme... Jo, to jsem já, Greenhook. Čau. A já jsem jak kdyby natočil video s Greenhookem a chtěl jsem teda na svůj kanál, jenže po tomhle videu jsme se rozhodli, že začneme spolu natáčet na YouTube. Tak. Takže tohle ještě kdyby můj let's play na Flangerse, ale zároveň i na Dust Off. Jo. Takže, nebo já to nebudu dávat na můj už YouTube kanál, ale budu to už dávat na Dust Off, takže teď budu vydávat z Dust Off. Spíš jako ten Greenhook nemá moc času, že? Jo, no tak jsem trošku časově vytížený, takže videa budou jenom občas. S ním budou občas, já budu hlavně natáčet. Ale bude tam něco. Jo, hlavně on. Asi, nevím jestli bude natáčet, ale asi Napoleona, že? Jo, Napoleon Total War a... Farming asi. No, tak to ne. ale určitě budeme spolu natáčet Vovkom. Jo, World of Warcraft, jo. A možná se tam objeví Team Fortress, nevím. Zkusím to, už jsem to někdy hrál a... No, můžeme to spolu hrát. Mohlo by to vysvětlit. No, můžeme. Takže tohle si užijte tam Minimetro, takže čau. Takže čau. Já jsem Flanger a toto je můj let's play na hru Minimetro. Dneska to nebudu hrát, ale dneska tady budu pomáhat Greenhookovi, aby se to naučil, protože v tom totální lama. Jo, čau tady, no. Já jsem lama. Nikdy jsem to pokoušíme se spolu natáčet na videa. Jo, dobře. No a to je všechno, teď jsem, počkej, ještě na nic neklikej, teď ještě novinky, teď jsem moc nevydal videa, protože jsem někdo nechtěl, neměl jsem na to náladu, no a to je všechno, takže jdeme na to, takže dej si první login, takže a dej tady dole hrát, tak to mi došlo. Tak. A je to, i kdyby ty musíš převážet kostičky, takže teď, i kdyby vezmi, klikni na tohle, teď to přetáhni, teď... Ne. Tak, dobře. No, Ne, dívej se. A ty si ztrátil. Ne, pojď. Ne, dívej se, ty tady u toho kolečka máš třeba trouhelník a ty kdyby ten trouhelník chce jít do toho trouhelníku a teď? Je tak. Když kolečko chce do kolečka. Ne, ty nemáš teď dráhu, ty musíš jak kdyby, počkej, pust to. Znovu. Ty musíš jak kdyby vzít, chytnout to a takhle to přetáhnout, že ty konce můžeš přetahovat, vidíš? Jo, good. Dobře, no a hrej. No. Máme propojené myše, takže kdybych ho chtěl zastavit, tak můžu. Vidíš třeba tady už máš Bože, musíš chytnout za tady toto. Jo, tak. Bože, a třeba propoj to s tímhle už. No. Jo, dobře, no, nevím to. Já to tam teď. To si. Tak. Říkal jsi něco? Ej. A tady teď už, tak počkej, chytni to žluté, protáhni... To je jedno, ne? No, tak třeba, no. Bože. Tak. To no, dobře, no. Všim to jezdí, vole. No. To dobré. Jo, další kolečko. Ne, vezmi. Jo, vlastně. Tak, no. Tak. No. To tady. No, tak. No. Dobře, to mám dělat, ne? Počkám. Teď ho sejmul, ne? Ty, kdyby tady máš vpravo nahoře máš hodiny a prostě jak budeš mít nový týden, tak si můžeš něco přidat. Takže nový týden, super. Třeba můžeš si přidat kdyby... to tam. Třeba no, to modré. A ty už nemáš podvodní tunely, takže nevím, jak to uděláš. Jako já ti neporadím. Musíš to nějak zrušit, no. Tak počkej, ukážu. Dobře, začneme od znova. Pust mě, já na to. Tak. Bože, ty jsi totální láma. Dobře, začneme od znova, to říkal. Ne, tak. Počkej, nech mi to. Tak. Vidíš, teď jsem ti to spravil. No, dobře, jsi to úplně postaral. Ty jsi to postaral, vole. Ticho, jo? No, a teď máme novou lokomotivu. Super. A teď dáme si, co si dáme? Novou linku anebo tunel? No dobré, tak vezmi tu linku a spoj to ten kosočtverec s tím. Ještě jednou, prosím tě. Tak. A to kolečko propoj se čtverečkem, ať se může dostat. No, tak. No, tak, no, přesně. No a tak. pak to nevím, tak. Bože. Nebez, prosím tě. To propojím. Tak.
A třeba to kolečko, modré kolečko, propoj se čtverečkem třeba. Tady tímhle. No, tak. No, S tím to jako skočí, ale... no. Že to jakože jezdí. Počkej. Tak, no, hrej už, tak. No, dobře. Tak to může třeba spojit s tím, ne? Ale musíš... Ne, ty musíš, nemůžeš se s tím přikryt. Překřít teda. Dobře, takže uděláme tady. Nemůžeš se s tím prostě překřít. Jo, tak to udělám. No, když jsi chytrej, tak jsi chytrej. Když jsi blbej, tak jsi blbej. No. Tak. Nice. Nice, bitch. No, dám tunel, ty vole. No, co dál je? No. To jsem to tam. Jo, teda, ještě jsem ti zapomněl, že tady máš... Autobusy, ne? Ne, to jsou zrovna... No, asi v prdeli. Počkáme si na další týden. A další pěstičku. No, musíš ještě počkat. Když mačkneš tohle kolečko, tak ti vyjedou všechny ty blbosti. Fakt. No, to, vezmi to kolečko. No, pojď. Tak. No, jdu. Co se? Tak. Jsme to líbí, jak se mi to líbí. Sunday. Dobré, už jsme tady vidíš pravo dole, kolik si už převezl zákazníků. Já bych mohl mít firmu, ty jo. Já vím, že ne, no. O, 119, 120, je. No. A co ti No, lokomotivu si vem a dej si, abych ti doporučil, no, spíš tohle. Co je tohle? To je, že můžeš k tomu dalšímu, no, jak kdyby, že jak máš tu lokomotivu, tak to připojíš té lokomotivě a má to jak kdyby větší, že tam můžou být asi 10 čtverečků nebo jako těch blbostí. Třeba, kde je dlouhá linka na té modré, tak to dej na tu modrou, třeba. Tu? Jo, třeba. No, jo, ale chybí. No, počkej, tak vezmi to. Super. A tak tu prodloužíme. No jo. Tak. Takhle, počkej, za starý, teď si to odpoju, který tomu, tak? A jak kdyby asi to modré zkráť a proveď to tím kolečkem. Tak? Super. Jo, a máš to. Tak, no počkej, a ty lokomotivy. No, teď. A to jako... No, podrž to a dej to třeba na tu modrou linku, jo, tak. Vidíš, a teď už to má více. Jo, to si mi líbí, to si stává. Co to? Ne, to nemůžeš. To můžeš i kdyby propojit linku s tím začátkem, takže začátek máš tady, ten dole. Aha, tak to je super. Další kolečko je přijde. Co je tohle? No, to jsou zákazníci, co jsou nervózní, jako už jsou. No, jak si nepostrali, že? A pokud bude celé to kolečko, tak zmiz. Ježišmarja, vy jste si nepostrali taky, že? Počkej, já bych ti doporučil. Počkej, pust to. Ne. Pytle. Děláš ty vole. O, další. Půjde tam. Chtěl by to tu na. Chtěl by to nový týden, ať máš novou lokomotivu. A, nestihneš to. Nestihne. Ale víš co? Hele. No. Červenou? Třeba. Tu červenou máš už hodně dlouho. Tak proto ti zákazníci dlouho čekají, když na nový týden. Já to propojím s tím, ne? No jo. Ne. To modré propojí s tím kolečkem, vidíš, že tu máš. Ne. No tak. Tak. Jak by to chtěl tak propojit? No ale nemáš tunel. No tak potom v dalším týdnu. Nemůžu tohle propojit tak? Ne, nemůžeš. Nebo jako můžeš, myslím. Jo. Vyzkoušám. Jo, máš novou lokomotivu. A já bych ti doporučil, no. A to použij na tu červenou linku, rychle. Ne, no, jo, dělej, tak. Ne, tak, super. A tu radši lokomotivu si šetři si. Na teď to propoj. Na té modré mi to nějak nefacha. Facha.
Že tu máš, vidíš, jenom 3 Ty lokomotivy. jo, na ty červené to je pěkně vytíže, ne? No, právě. Ale vidíš, máš, teď si z toho máš nový týden. Jo, super. Však jsi lepší už než já. Ty jsi docela prdele, ty jsi stáhl fakt. No. Nebo spíš koupíš, stahování se nesmí. Jo, jak se splet. Tak. Já. Jo, no. Tak. Pak to můžu propojit s tímhle, ne? No, třeba. Ale nemám použít tu lokomotivu? Tu lokomotivu, no, tak ty si to děláš zbytečně dlouhé. No, tak jako, no, dej si to radši na tu červenou, no. Na tu lokomotivu dej tady na to kolečko. No. No, dělej, tak. A teď to, vidíš? Tak víš co, vem tu modrou linku. No. Ne, tak ne, to je zbytečně. No, tak, a ano, teď to protáhni tím kolečkem, ano. Tak, a teď to vem, tu to vem. Ne. Teď první vem to kolečko, tak. teď tu a zase to propojit, no. Tak. Good. Jo, teďka tohle? No, Teď abych to odpojil, tohle. to protáhni tím zase. No, tak. Ne. Ne. Tak. Tak. A tak. A zpátky. Mhm. Jo, dobře, přišel jsem na to, ne. Ale to A tady nestíhá. je. Tak se to nemůže ten stroj co je křivý, ty vole. Ale počkej, Takže na to ani nemá řidiče, ty vole. ne, já se nedivím, tak jako on nemá cestu, on nemůže jak kdyby. Jak má cestu? Tak on sem, máš nový týden a vem si asi linku, nebo tu A čemu je ta linka? linku, že budeš mít třeba jako, teď budeš mít zelenou linku, že tu můžeš dát ještě. Já bych vzal tu, no, od to, že, a třeba teď, Tak, ano, teď tu, tak. jo, a ještě třeba tomu kolečku, tak, taká rychlá linka. Super. Jo, tady to mám udělat jak? No a teď to zase, ne, Vytáhnout? ano, ne, No. tak, ano, tak a tak. Dobré, tady se mi sakra. A teď tady máš zase další kolečko. Ne. No, nebo ne, tak. Ty jsi totální lama. Víš to. No, třeba. Ta červená linka je ale moc dlouhá už. Jo, to by se nevím, to dlouho. Počkej, No, podívej se na lokomotivu. A dej, aha, ty Nemám. nemáš. Myslím, že Máš asi pondělí teprve. Už máš 505 zákazníků. pondělí ve dnes. Co je? Středa. Jo, vlastně středa. Doufám, že to nevidí paní učitelka na angličtinu. Jo, no. No, tak nějaký další čtvrtčík nebo něco, by se mohlo vidět. A tady počkej, tady ti to nestíhá. Ne, more. Ne. Prohrál si, takže kolik jsi měl? 529 pasažerů a vydržel si 32 dnů, to je velmi dobré. Takže tohle by dneska stačilo a já se s váma lidi loučím a Greenhook taky. Čau Takže lidi. čau.